Ahoj, já jsem Kačka a dneska se spolu mrkneme na nové fény od Senkoru. Řada Senkor Artemis přichází hned ve dvou velikostech v moc hezkém balení, kde najdete vysoučeč, dva výměnné nástavce a samozřejmě i návod v češtině. Na kabelu je navíc gumové poutko, kterým zafixujete kabel, když chcete fén uklidit. Výhodou Senkor Artemis je, že je šetrný k vlasům díky ionizátoru, protože silná ionizace vlasy hydratuje a zároveň se stará o to, aby nebyly vysušené a nelámaly se, což je značka ideál pro většinu z nás, kdo chceme dávat vlasům trošku méně zabrat. Asi největší změnou, kterou Senkor udělal, je design fénu. Osobně se mi líbí jak kombinací barev, matná bílá a rose gold lesklá, ale i svým tvarem. Díky tomu je totiž skladnější a navíc nenasává vzduch zadní stranou, ale ze spodu. Což se mi upřímně fakt líbí, jelikož se mi vždycky vlasy u normálního fénu nasajou ze zadu do fénu a máme pak zatuchaný. Takže tady se to nestane, protože vzduch nasává tudy. Vyzkoušela jsem obě velikosti a protože mám jemnější vlasy, stačil by mi na běžné používání bohatě menší model. Ten je super skladný a lehký, takže se hodí perfektně i na cestování. Jediné, co chybí, je třeba cestovní pouzdro, do kterého fén schováte a nedostanou se vám tam nějaké nečistoty. Výkon obou fénů je taky super. Mají BLDC, vysokorychlostní motor, který zaručí nejen delší životnost fénu, ale i vyšší výkon. Motor totiž zvládne 100 000 otáček za minutu a na nejvyšší stupeň vytvoří proud vzduchu o síle až 75 km za hodinu. Takže i hustější vlasy vysuší mnohem rychleji než třeba starší fény. Já měla s menším modelem vlasy suché přibližně do 7 minut a s větším modelem do 5 minut. Má klasicky 3 stupně rychlosti, nízkou, střední a vysokou a 4 stupně teploty v rozsahu 20 až 72 stupňů Celsia, kde vybíráte ze 4 nastavení, a to rychlé vysoušení a stilling, běžné vysoušení, šetrné vysoušení a nejnižší stupeň zajistí stálý proud chladného vzduchu, kterým zafixujete účes. Vše se ovládá dvěmi tlačítky, která jsou vedle sebe, a to, jaký stupeň rychlosti nebo teploty máte navolený, vidíte díky LED kontrolkám na hlavici fénu. Tím, že jsou tlačítka na rukojeti, se dají jednoduše přepnout jednou rukou, když se fénujete. Jediné, co mi u menšího fénu trošku vadilo, je, že ho vlastně držím přes nasávání vzduchu. U většího fénu už se to nestává, protože ten fén prakticky držíte jako takhle a tudy ten proud vzduchu proudí úplně v pohodě. Příjemně mě překvapilo, že mě ani na nejvyšší stupeň teploty nepálil na hlavě, jako to u některých fénů bývá. Jediné, co možná postrádá, je tlačítko rychlého schlazení, ale tím, že se to ovládá vlastně jedním tlačítkem tady, tak to ničemu nevadí, jenom to prostě párkrát zmáčknete navíc. Taky jsou oba fény poměrně tiché, zvuk dosahuje maximálně 75 decibelů, což je méně než u většiny fénů, takže nemusíte s fénováním čekat, ať někoho nerušíte. Oba fény mají dva výměnné magnetické nástavce, jeden větší, druhý menší, a nasazení i sundání díky magnetu rychlé a jednoduché. Možná škoda, že v balení není nástavců víc, třeba pro lidi s kudrnatými vlasy, ale i tak mě systém magnetu mile překvapil, protože už jsem se setkala s fény, kdy tam nástavec ani pořádně nepasoval. Tady to jednoduše zacvaknete, vyměníte. Pohoda. Aby se fén dal dobře udržovat a měl i delší životnost, má odnímatelný filtr, který stačí otevřít a vyčistit úplně jednoduše jedním pohybem. Pak zase zacvaknete a to stejné i u menšího modelu. Jenom jednoduše vycvaknete, zase zacvaknete, očistíte prach a pokračujete ve fénování. Za mě je to super volba za dostupnou cenu, když scháníte fén šetrný k vašim vlasům. Větší model aktuálně pořídíte za 2990 Kč a menší za 2499 Kč. Mě na Senkor Artemis nejvíc baví tvar a taky to, jak jsou vlasy rychle vysušené, ať už menším modelem nebo větším modelem. Tak se vidíme zase příště.